dnešním bloku expertů vás, kteří jste se tu sešli, i ty, kteří tu s námi být nemůžou a sledují nás přes online streaming. A jenom pro ty bych doplnila takovou poznámku, o kterou jsem byla požádána od organizačního týmu, který ten streaming zajišťuje. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak prosím, abyste je pokládali přes live blogging, který tu je taky zajišťován. Teď už bych ale ráda představila přednášející, která přijala pozvání do dnešního bloku expertů. Jejím magistra Pavla Rygelová. Já o ní moc neřeknu, protože říkala, že se představí sama. Jenom takový můj subjektivní vztah k ní. Já ji nějak zvlášť dobře neznám, ale když se řekne právě Open Access, tak se mi vybaví její jméno. Z toho důvodu byla také pozvána tady do toho bloku expertů a věřím, že přednese přednášku, která vás přivede tady k tomuhle tématu a zaujme, protože to téma je aktuální a bude stále víc s tím, jak skončí konzorciální přístup k placeným elektronickým zdrojům. Takže určitě je o čem mluvit. Tak předávám slovo a děkuji za pozornost. Dobrý den, já bych nejdříve na úvod poděkovala za pozvání a přešla bych rovnou tedy ke své přednášce. Já jsem si ji připravila na dvě takové části. Nejdříve budu tady mluvit o otevřeném přístupu, o Open Access a vysvětlím vám definice, principy otevřeného přístupu a v druhé části bych vás chtěla podnítit k odpovědi na otázku, kdo strhne lavinu v České republice. Myslím tím, kdo rozproudí otevřený přístup tak, aby se uvedl v České republice, aby se daleko více rozšířil. Na úvod bych se tady trošinku představila. Jak už tady bylo řečeno, že jsem spojená s otevřeným přístupem, tak zároveň jsem spojená také trochu s komunitou eSpace, což je open source pro digitální repozitáře. Měla jsem možnost vlastně začít s ním pracovat v roce 2006 a prezentovala jsem ho na konferenci vysokoškolských knihoven v Olomouci. No, to byl tedy takový nějaký můj start. Tady, co vlastně vám všechno řeknu o té o své práci, tak zároveň berte jako podklady, jako informační zdroje, které můžete využít, pokud by vás to téma zajímalo a chtěli byste se do hloubky trošku ponořit. Dále v roce 2008 jsem zase pro konferenci vysokoškolských knihoven připravila prezentaci o otevřeném přístupu a repozitářích. Tady jsem měla možnost vlastně vystupovat společně s Weyersem a s Elojem Rodriguezem, což jsou dva odborníci na otevřený přístup a repozitáře v evropském i světovém kontextu. A takže zase znovu jsem se vlastně jakoby nějakým způsobem mohla prezentovat. Dále jsem se musela zajímat také o problematiku autorských práv a to jsem vlastně připravovala v článku o službě Sherpa Romeo. Článek vyšel ve zpravodaji, takže tak, znovu tady máte odkaz a můžete si ho případně přečíst. Jak už jsem říkala, jsem tedy spojená s komunitou eSpace a od roku 2008 pořádám každoroční seminář, který probíhá v Ostravě. A informace o komunitě eSpace můžete sledovat na webových stránkách, na kterých se také podílím. Měla jsem možnost se zúčastnit konference Open Repositories, což je mezinárodní konference. A zase znovu to tady uvádím, proto pokud by vás zajímala problematika budování repozitářů, tak tady to je vlastně konference, kde se prezentují výsledky a praktické ukázky, tak jak ty trendy v repozitářích fungují ve světě. V roce 2010 jsem se podílela na organizaci
Open Access Week, což je propagační akce na podporu a rozšiřování povědomí o otevřeném přístupu. Zároveň jsme zprovoznili v naší knihovně, na ústřední knihovně na Vysoké škole báňské blog e-zdroje, který se týká také otevřeného přístupu. A výsledkem vlastně té veškeré mé práce bylo i to, že jsem mohla pořádat seminář v rámci projektu PARCI tady na Masarykově univerzitě. Takže to je stručně k mé vlastně nějaké profesi a k mé práci. A nyní, čím se bude vlastně zabývat má přednáška. Já jsem si připravila docela podrobné a docela dost těch jednotlivých snímků. Takže berte to tak, že vlastně tuto prezentaci můžete využít jako informační zdroj a můžete se k ní vrátit. Jak jsem říkala, má prezentace bude mít dvě části. Na začátku se zastavím u principu otevřeného přístupu a pak by se měla dostat hlavně k situaci v České republice. V podstatě bych ji chtěla nějakým způsobem zhodnotit. Místo toho, abych začala nějakou dlouhou definicí, co to je otevřený přístup, tak si dovolím na začátek otevřený přístup vysvětlit vlastně na dvou takových obrázcích. Tady vidíte web vydavatele s článkem, který si představte situaci, že si vlastně vyhledáte a chcete se dostat k plnému textu. Tak, je to tady web vydavatele, název článku a co nám to tady dále říká. V článku plnému textu se dostaneme jedině v případě, že máme zaplacené předplatné, anebo si můžeme článek, ten jednotlivý, který nás zajímá, zaplatit. Tomu se vlastně říká přístup za poplatek nebo přístup na základě předplatného. Všimněte si data, kdy tento článek byl veřejně, to nám ukáže tady na dalším, nebo souvisí to tady s dalším obrázkem. Ten samý článek byl zároveň uložený do oborového repozitáře Archive. A tento článek si můžu stáhnout. Je tedy volně dostupný. Jak jsem říkala, tady vidíte to datum. Článek do archivu byl vlastně uložený ve stejný den, kdy byl zaslán vydavateli. Jak říkám, je to tedy otevřený přístup. Článek uložil, tento konkrétní článek uložil do archivu akademický pracovník Jaroslav Hamrale z naší školy, z naší univerzity a já jsem vlastně ho požádala právě pro akci Open Access Week o vyjádření, proč vlastně ukládá do archivu své články. A vlastně tady to jeho vyjádření jsem využila i pro propagaci otevřeného přístupu a s tím vlastně záměrem, že pokud ostatní akademičtí pracovníci uvidí, že vlastně funguje nějakým způsobem otevřený přístup, tak to chování mohou převzít také a vlastně otevřený přístup má možnost se nějakým způsobem dál ujmout na univerzitě. Co tedy Jaroslav Hamrale říká, proč ukládá články do archivu? Ukládá je vždy, když je zašle do vědeckého časopisu, a dělá to proto, že rukopis je i hned dostupný, což vede k tomu, že se zvyšuje citovanost. A je to pro něj výhoda, protože když si uvědomíme, že standardní oponentní řízení pro vydání článku trvá 3-4 měsíce, tak je pro něho výhodné, že ten článek je dostupný daleko dříve. Tady vidíte srovnání těch vlastně dvou původních obrázků. Ten přístup za poplatek vlastně znamená nějakou finanční bariéru k publikovanému výsledku.
Znamená to tedy, že kdo nemá zaplacené předplatné, tak má omezený přístup a pro ten článek to znamená a pro toho autora, že ztrácí možný potenciální okruh čtenářů. To znamená, že také může získat menší odezvu. Oproti tomu ten otevřený přístup znamená to, že přístup je neomezený, mohou získat širší okruh čtenářů a mohou získat vyšší odezvu neboli impact. Otevřený přístup definuje Berlínská deklarace, která nám vlastně říká, že uživatelé mají mít přístup a mohou si kopírovat, užívat, distribuovat nebo nějakým způsobem upravovat vědecké články. A je to vlastně možnost, kterou nám nabízí dnešní doba, dnešní internetová doba, kdy jsme zvyklí, že všechno je přístupné. Takže vědci měli potřebu si tady toto definovat a vznikla Berlínská deklarace, což je jeden z dokumentů, které definují otevřený přístup. Znovu bych tady zhrnula, co to otevřený přístup je. Je to tady model vědecké komunikace, který umožňuje neomezený a volný přístup k publikovaným výsledkům. Realizuje se dvěmi cestami. Jedna z nich je zelená, to znamená vkládání článků v repozitářích. A nebo druhou možností je zlatá cesta, publikování článků v otevřených časopisech. Podíváme se teď na otevřený přístup z pohledu aktérů, kteří vstupují do vědecké komunikace. Jsou to jednak poskytovatelé finančních prostředků, kteří poskytují finance pro samotný výzkum, pro financování vědy. Jsou to samozřejmě vědci, kteří zkoumají a publikují. Jsou to knihovny, které zpřístupňují informační zdroje. A jsou to samozřejmě vydavatelé, kteří vědecké články vydávají a zároveň poskytují nějakou kvalitu pomocí recenzního řízení. Než se podíváme na pohled na pohled otevřeného přístupu podle těch jednotlivých aktérů, tak je potřeba si také uvědomit, jakým způsobem funguje tok financí v vědecké komunikaci. Takže poskytovatelé poskytují vědci peníze na výzkum, zároveň podporují knihovny a předávají jim peníze na předplatné. Vydavatelé získají peníze od knihoven na peníze na předplatné. A zároveň se stává, že vědec zaplatí za vydání článku. Vede to k tomu, že v té vědecké komunikaci získává nejvíce vydavatel a ten vlastně získává určité monopolní postavení a diktuje nějakým způsobem podmínky v té vědecké komunikaci, což samozřejmě dnes je nevyhovující. Tady máme tady ten tok, jednak ten finanční, a ten vede potom k toku těch výsledků. Vědec tedy zašle článek vydavateli. Vydavatel prodá předplatné časopisu knihovně. V dnešní době se to děje pomocí takzvaného Big Deal, což znamená, že vydavatel prodá knihovnám balík časopisů, zahrne tam velké množství časopisů a knihovna vlastně si kupuje i, dejme tomu, informační zdroje, které vlastně nepotřebuje. Knihovna zpětně zpřístupní informace, které vědec potřebuje pro svou práci. A zároveň vydavatel poskytuje podklady pro hodnocení. Stává se většinou, že ty informace předávají knihovně, protože jsou to bibliometrické údaje, které knihovna zpracovává a ta je zase předává poskytovateli a ten potom dále
má nějakým způsobem možnost hodnotit výsledky výzkumu a vývoje. Tady vidím trochu problém v tom, že výsledky výzkumu a vývoje, to znamená ty publikované výsledky, se hodnotí do určité míry nebo převážně kvantitativními ukazateli. To znamená, kvalita je hodnocená podle kvantitativních měřítek. Za všechny bych uvedla impact faktor, což je vlastně vyjádření nějaké kvality nebo prestiže časopisu. A když si uvědomíme, že impact faktor je vhodný pro hodnocení časopisu, tak tento faktor se uplatňuje i na hodnocení vědců nebo institucí a zjistíme, že vlastně toto měřítko není úplně vhodné, ale přesto se uplatňuje a využívá se pro hodnocení výkonu vědce. Toto kvantitativní hodnocení vede k tomu, že vlastně vědci sami publikují ne proto, aby zveřejnili něco nového, ale publikují proto, že musí publikovat a čím více těch výsledků mají uplatněných v vědeckých časopisech, které mají impact faktor, tak tím jsou hodnoceni lépe. To znamená, negativním jevem je publikování pro publikování, což vede k tomu, že jsme zahlcováni informacemi, vznikají proto uspokojení vlastně vědců, kteří potřebují publikovat, tak vznikají nové publikační platformy, to znamená nové časopisy. A vede to zase znovu k nějakému zdražení publikování. Podívejme se tady na otevřený přístup z pohledu vědce. Tady bych řekla, že pokud vědec cítí, že otevřený přístup může něco přinést, tak je to vlastně nejpřirozenější a nejideálnější situace a otevřený přístup je v tom případě nejefektivnější. Prosazuje se především, pokud vědec cítí, že otevřený přístup mu něco přináší, tak většinou ten otevřený přístup realizuje pomocí zelené cesty, což znamená ukládání článků v repozitářích. A vědec tady vidí v tom tyto výhody. Jednak je to rychlá výměna informací, rychlejší a širší ohlas, a zároveň jeho cílem je akcelerace vědy, to znamená rychlá výměna výsledků a poznatků a tím pádem posun toho vědeckého poznání. Z těchto motivací vlastně vznikl začátkem 90. let oborový repozitář iCLI, který jsem vám tady dnes ukazovala. Je to tady oborový repozitář, zaměření na oblast fyziky, matematiky a dalších věd. A vzniklo vlastně proto, že komunita vědců z oblasti fyziky, matematiky, počítačových věd byla zvyklá na takzvanou výměnu preprintů. To znamená, ještě v době před internetu byli zvyklí si mezi kolegy vyměňovat preprinty dříve, než byly publikovány. Musím tady vysvětlit, co to je preprint. Je to vlastně verze článku, která ještě neprošla recenzním řízením a případně prošla a v tom případě mluvíme o postprintu. Takže znovu říkám, ta komunita fyziků, matematiků byla zvyklá si vlastně ještě před tou internetovou érou vyměňovat tištěné e-printy, preprinty. A s příchodem internetu vlastně tady toto přešlo do samozřejmě online éry. Na Archive navazuje například projekt Inspire, což je databáze pro obor fyziky rychlých energií. A tady tento obor je zvláštní tím, že v podstatě téměř všichni vědci z tohoto oboru, z této komunity, ukládají své články do repozitáře Archive.
Je to opravdu unikátní. Zajímavé je také to, že tyto věci mají pouze 6 vlastně základních časopisů, ve kterých publikují. Tady na tom obrázku, na tom grafu vidíte, že vlastně vše, co bylo uloženo do archivu, tak získává daleko více citací, to je ta zelená linka. A dokonce i 20% článků, které byly uloženy do oborového repozitáře, tak jsou citovány ještě dříve, než byly vydány. Jak jsem říkala, tak ta spontánní autoarchivace, to znamená, že autoři sami cítí, že otevřený přístup je pro ně výhodný, tak je celkem nízká, pohybuje se kolem 15-20%. A to přesto, že už vlastně tady máme důkaz z komunity fyziků, matematiků, že otevřený přístup vlastně nějakým způsobem funguje a že zvyšuje citovanost a že vydavatelé tu autoarchivaci v repozitářích nezakazují. Tady se zastavím u těch důvodů, proč ta spontánní autoarchivace je tak nízká. Jednak je to možné proto, že vědci nemají povědomí, co jim vlastně otevřený přístup může přinést. A já si myslím, že důležitější důvod nebo důraznější je to, že vlastně v jiných oborech mají jiné publikační zvyklosti. To znamená, neznají nebo nebyli zvyklí si vyměňovat ty preprinty, to znamená ty autorské verze, a nebo nemají zkušenost, jakou máme třeba v oblasti biologie, kdy vlastně vědci bez nějaké otevřenosti by nevybudovali projekt GenBank. A dalším důvodem může být tedy obava z porušení smlouvy s vydavatelem. Vydavatelé sice nezakazují autoarchivaci, ale zároveň si tím, že mají určitý monopol v tom publikačním procesu, tak si vyhrazují právo určovat, jestli vědec může nebo nemůže vložit něco do repozitáře. K tomu nám slouží služba, která se jmenuje Sherpa Romero, a já bych vám právě ukázala, jestli ten náš autor z naší univerzity, jestli vlastně měl možnost uložit ten svůj článek do repozitáře ARCA. Ten článek byl vlastně vydaný u vydavatele Institute of Physics. A tady vidíte v Sherpě Romeo jeho záznam. A vidíte, že vydavatel dovoluje autorovi uložit do repozitáře preprint a zároveň i postprint. Zároveň tato služba má ovšem určité rezervy. A to bych vám ukázala na příkladu vydavatele Elsevier, kdy vlastně u Elsevíra došlo k změně politiky, která se vztahuje k autoarchivaci. Původně Elsevier dovoloval ukládat do depozitářů autorům i preprinty, i postprinty, ale od roku 2011, přesně od března, změnil politiku nebo omezil politiku v tom, že pokud autor pochází z instituce, která nařizuje ukládání do institucionálního repozitáře té dané instituce, tak musí tato instituce mít uzavřenou zvláštní smlouvu k tomu, aby té archivaci mohlo dojít.
Tady vidíte tu změnu. Nebudu to číst celá, ale tady vlastně v tom čtvrtém odstavci se o tom mluví. A tuto změnu jsem vlastně zaznamenala někdy v lednu 2011 a v čerpě Romeo ta změna byla zaznamenána až v březnu. To znamená, tady bych chtěla upozornit na to, že vlastně Sherpa Romeo je sice užitečná služba, kde si můžeme ověřit, jestli vydavatel dovoluje autorovi uložit do repozitáře svůj preprint nebo postprint, ale doporučovala bych, a sama to dělám, pokud něco ukládám do repozitáře za naše autory, vždycky si ještě ty informace ověřit na webech vydavatelů. Nyní přejdeme tedy k otevřenému přístupu z pohledu poskytovatele a ti většinou požadují povinný otevřený přístup a odůvodňují to určitými etickými a ekonomickými záměry. V podstatě rozšiřují takový okřídlený imperativ publish or perish, to znamená publikuj nebo zhyň, který vlastně autory vede k tomu, aby publikovali, tak rozšiřuje na publish with maximal impact. To znamená, zpublikuj s co největším impactem, snaž se získat co největší odezvu. Tady vlastně cituji profesora Stevena Hernanda, který se zabývá otevřeným přístupem. A zároveň zdůrazňují nebo kladou důraz na odpovědnost za šíření díla. Tady zase mám citaci jiného profesora, který se otevřeným přístupem zabývá a ten vlastně říká, že akademici mají určitou svobodu, ale ta svoboda je spojená s nějakou zodpovědností a ve vztahu k publikování je to zodpovědnost za to, aby vaše práce byla šířena co možná nejvíce. Ten etický rozměr vlastně znamená to, že veřejnost nebo ostatní věci by měly mít právo na neomezený přístup k výsledkům výzkumu a vývoje. Měl by být neomezený přístup vlastně ke všemu, co poskytovatel sám finančně podpořil. Zároveň pro poskytovatele povinný otevřený přístup znamená, že si může ověřovat návratnost vložených finančních prostředků, což je vlastně ten ekonomický rozměr. A zároveň mu to také dává další možnosti pro nějaké sledování a vyhodnocování těch publikovaných výsledků. Tady vidíte příklady poskytovatelů ze zahraničí. Je to například jedni z nejvýznamnějších National Institutes of Health v USA nebo v Velké Británii Wellcome Trust. Poskytovatelem může být i Evropská komise, která samozřejmě sponzoruje výzkum. Mohou to být univerzity nebo vědecké společnosti. Poskytovatelé si vytvářejí podmínky pro ukládání nebo pro provozování otevřeného přístupu. Je to například PubMed Central, právě v případě National Institutes of Health, nebo může to být institucionální repozitář, jako například na univerzitě v Utichu, kde vybudovali a nazvali si repozitář Ordy. Politika těchto poskytovatelů, nebo konkrétně praktická část, znamená, že autoři jsou nuceni uložit do repozitáře svůj článek ve chvíli, kdy je přijat vydání, a dovoluje se určité embargo, které je buď to půlroční až roční. Jak už jsem říkala, tak vydavatelé mají určitý monopol v tom vydavatelském průmyslu a tak došlo k tomu, že vlastně poskytovatelé mají uzavřené smlouvy, když prosazují tuto politiku. Ukážeme si právě zase na webu vydavatele Elze.
tady vidíte National Institutes of Health, případně Wellcome Trust. Politika poskytovatelů, tady vidíte službu RoadMap nebo Sherpa RoadMap, což jsou dva adresáře, které shromažďují informace, kteří poskytovatelé vlastně prosazují povinnou politiku otevřeného přístupu. A vidíte, že roste především ta institucionální politika povinného otevřeného přístupu. Jaký má dopad tato politika? Tak tady bych uvedla příklad z Univerzity Lutychu, která má rektora Bernarda Rentiera, který se velice zajímá o otevřený přístup a prosazuje ho. A on vlastně prosadil takovým jednoduchým způsobem to, že vše, co publikují vědci z této univerzity, tak musí být uloženo do repozitáře a jedině na základě toho, že to je uloženo v repozitáři, tak vlastně jsou podle toho hodnocení a podle toho zase zpět získávají peníze na další výzkum. Na obrázku vidíte, jak vlastně jim rostl počet uložených dokumentů. Dovolím si tady právě ten repozitář Orbi srovnat s repozitářem na naší univerzitě. Oba ty repozitáře jsou postavené na platformě DSpace a podíváme se do registru otevřených repozitářů, jak to si na tom vlastně stojíme. Vidíte, že na platformě DSpace je vlastně už tady zaregistrováno 844 repozitářů. A když si je vyhledám podle velikosti, tak tady vidíte, že repozitář Orbi je na 17. místě a repozitář DSpace na VŠB je na 19. místě. Rozdíl mezi námi je asi zhruba 6 nebo 7 tisíc záznamů nebo dokumentů. To znamená, co do kvantity, vlastně náš repozitář je srovnatelný s repozitářem v Lutychu. Ale když se podíváme na Web Ranking of World Repositories, tak zjistíme, že univerzita v Lutychu má 125. pozici a DSpace až 755. A dovolím si odhadnout, že to je právě politikou toho povinného otevřeného přístupu, kdy jejich repozitář obsahuje daleko více dokumentů, které jsou volně dostupné, než náš repozitář. Stejně tak existuje podobný ranking a to světových univerzit a tady zase vidíte ten rozdíl. Univerzita v Lutychu je na 302. místě a naše univerzita téměř na 700. Tak, podíváme se nyní na to, jak otevřený přístup vnímají vydavatelé. Ti vlastně se vydávají tou druhou cestou, tou zlatou, to znamená publikování v otevřených časopisech. Existuje zase adresář, kde si můžete zjistit, kolik těch časopisů existuje, kolik je jich tam registrovaných, je to takzvaný adresář do AI. Neznamená to samozřejmě, že tady jsou registrované všechny časopisy, on jich velice rychle přibývá, ale to samozřejmě neznamená, že by jich nemohlo být více, jsou jenom pouze tady třeba nejsou registrované. Ta zlatá cesta je velice atraktivní
a vlastně se podařilo etablovat se mnoha novým vydavatelům, kteří dokonce konkurují a jsou i možná úspěšnější než tradiční vydavatelé. Tady bych uvedla například Public Library of Science, Verzitu, která se zaměřuje na střední a východní Evropu, nebo Hindavy, nebo Copernicus, nebo Biomed Central, který ovšem byl v roce 2008 koupený Springem. Biomed Central bych se zastavila na chvilinku, protože je to vydavatel, který vlastně v roce 1998 jako první postavil nový obchodní model právě v té zlaté cestě. A to, že místo předplácení časopisů přesunul to financování časopisu na stranu autorů. To znamená, autoři, pokud chtějí vydat článek, tak musí zaplatit tzv. Article Processing Charge. Kolik ta cena je v porovnání s vydáváním u jiných časopisů, tak u Biomed Central je to $1000 zhruba. A pro porovnání k Natureu například vydání článku stojí 10 až 30 tisíc. U Springera, pokud si autor zvolí Open Choice, což je poplatek $3000 za to, že vlastně vydáte článek v tradičním časopise, který je předplácený, ale ten váš článek bude otevřený pro kohokoliv i bez toho předplatného. A dá se dohledat, a byla i zveřejněna zpráva, kolik vlastně stojí uložení preprintu nebo postprintu do repozitáře Archive a odhaduje se to, že je to $7. Pro tradiční vydavatele je ta zlatá cesta velice atraktivní. Projevuje se to právě tím, že vznikají tzv. Hybridní časopisy. A to jsou tradiční časopisy s předplatným, ale zároveň autoři mají možnost zaplatit poplatek za to, že ten jejich článek bude volně dostupný. Jako první tady s touto možností přišel Springer a vlastně nastavil tento trend, takže nejčastěji, nejznámější je právě ta možnost Open Choice. Zároveň Springer přišel i s dalším modelem, a to je Open Access Membership, kde vlastně Springer uzavírá s institucemi, například s univerzitami, nějakou smlouvu o členství a konzorcium nebo ta jednotlivá univerzita vlastně zaplatí hromadně za všechny své autory, kteří budou potom u Springera publikovat. Co nám z toho vyplývá, že vlastně ta cesta zlatá je velice progresivní. Odstraňuje nám problém přístupu, ovšem, co nám stále zůstává, je problém finanční dostupnosti. Ono totiž ty poplatky za vydání článku původně byly třeba $500, ale v průběhu let opravdu stouply přes těch $1000. Musím se taky zastavit u knihoven, co pro ně vlastně znamená otevřený přístup. Ty museli hlavně řešit krizi časopisu, což je taky zavedený pojem. Krize časopisu znamená to, že předplatné časopisu neustále vzrůstalo a knihovny byly nuceny předplatné rušit, což samozřejmě vedlo k tomu, že věci byly omezovány přístupu k informacím a byl to v podstatě nějakým způsobem paradox, protože vědci poskytují své články, potažmo své vědomosti, vydavatelům zdarma. Oni za to vydání článku neobdrží žádné poplatky a vydavatelé oproti tomu potom prodávají ty výsledky, které získali zdarma, tak je prodávají knihovnám a zpětně vlastně vědcům. Krize tedy časopisu vedla k tomu, že vědci začali prosazovat otevřený přístup a knihovny do toho byly zaangažované.
Aby se mohl otevřený přístup realizovat, tak bylo důležité vybudovat repozitáře a tady vlastně knihovny se zase do toho zapojily. A zároveň bylo potřeba rozšířit povědomí o otevřeném přístupu, takže knihovny získávají nějakou novou roli informačních pracovníků, kteří i nějakým způsobem marketingovým se snaží prosazovat nové přístupy k šíření informací. To, že knihovny mají opravdu novou roli, tak určitě dokládá i prostředí, ve kterém se dnes pohybujeme, kdy kromě internetu a informačních technologií vlastně komunikace probíhá pomocí sociálních sítí a knihovny si na toto prostředí musí zvykat. Takže spolu s otevřeným přístupem a spolu s tím informačním prostředím, ve kterém dnes žijeme, knihovna opravdu si musí postavit svou roli nově. Tak, myslím, že mluvím docela rychle. Takže se můžu pomalinku zastavovat i u nějaké časové linky. Tady bych zdůraznila vlastně nejdůležitější milníky, které určovaly trendy v otevřeném přístupu. Jak už jsem mluvila, byl to tady oborový repozitář Archive, založený před 20 lety. Stál u jeho zrodu a vlastně nějaké reflexe stál Steven Hardner, profesor, kterého jsem tady dnes taky zmiňovala. Ten v roce 1994 navrhl vlastně nový způsob vědecké komunikace a zdůrazňoval to, že je důležité informace šířit otevřeně. To bylo v roce 1994. V roce 1998, jak jsem říkala, tak vzniklo nové vydavatelství Biomed Central, které určilo nový trend, nový obchodní model ve vydávání časopisu. V roce 1999 to byla pak iniciativa Open Archive. Pomůžete? Ano, Open Archive Initiative. Což je vlastně organizace a způsob organizace, která vlastně určila, jakým způsobem repozitáře budou spolu komunikovat a kooperovat. Dále je vznik protokolu OAI-BMH, což je způsob komunikace pomocí metadat mezi repozitáři a tím pádem byl vlastně určený nějaký trend k budování repozitářů a jejich interoperability. V roce 2000 se podařilo vybudovat první otevřený software pro budování repozitářů ePrints. Je to jeden z prvních tedy otevřených softwarů zaměřený na repozitáře. Dnes ho vlastně převálcovala platforma DSpace, která, jak jste viděli, má už 800 instalací, přes 800. Takže ePrints byl první, DSpace další, určitě jste někdy slyšeli i o Fedoře a dalších. V roce 2003 tedy byla formulována Berlínská deklarace, která nám definuje, co to je otevřený přístup a jakým způsobem by se měla definovat. A v roce 2008 byla vyhlášena politika právě National Institutes of Health, jednoho z nejvýznamnějších podporovatelů výzkumu, nebo zdůrazňuje to, že všechny výsledky, které podporují, by měly být volně dostupné. Nyní se dostávám tedy k situaci v České republice.
ta situace není, řekla bych, že jsme pořád na začátku. I když, jak jste třeba viděli, že já se zabývám otevřeným přístupem několik let, tak v podstatě pořád je to aktivita knihoven a knihovníků. Takže zelenou cestou si myslím, že se zabývají nebo provozují především jednotlivci, kteří spolupracují se zahraničím, jsou vtaženi do evropských světových projektů a tím pádem od těch kolegů ze zahraničí ví o otevřeném přístupu a jsou k němu vedeni a mají i třeba nějaké povědomí o výhodách otevřeného přístupu. Důvodů, proč tou zelenou cestou se nejde více, tak je to asi proto, že jsme neprošli tou krizí časopisu. Po vlastně revoluci, po roce 89, si myslím, že jsme získali možnost získat mnoho časopisů. Předplatné v podstatě pro nás nebylo nedostupné a vědci nepocítili tu informační bariéru, protože k nějakým časopisům se nedostanou. Řekla bych, že stejně jako ve světě, tak více se zatím prosazuje ta zlatá cesta. Neznamená to ovšem ani ve světě, ani u nás nějaké definitivní vítězství. Můžeme to dokladovat například tím, že v registru DOAJ existuje nebo je registrováno 48 časopisů z České republiky a to číslo postupně také vzrůstá. Takže jednak to povědomí o tom, že časopisy je možné někde registrovat, se zvyšuje a jednak možná i vzniká větší počet těchto časopisů. Jak už jsem říkala, tak Berlínská deklarace, která definuje otevřený přístup, je velice významná a podepsali ji také tři agentury, tři poskytovatelé finančních zdrojů z České republiky. Jednak je to Grantová agentura České republiky, Grantová agentura Akademie věd a také Masarykova univerzita v loňském roce. Situace v České republice popisuje nebo dokládá, jaká ta situace je, tak dala jsem si do úvozovek trošku zvláštní propagace projektu Repozitář CZ, který jeho nositelem je Masarykova univerzita, k tomu se ještě dostanu. A jak už jsem takhle popisovala, tak je to i ten problém s hodnocením vědy. Tak, zastavím se o té propagace centralizovaného projektu Repozitář CZ. Je to centralizovaný projekt Masarykovy univerzity, bude do něho zapojeno asi 15 vysokých škol a v tiskové zprávě, kterou vydala Masarykova univerzita, se říká, že pro zlepšení boje s plagiátorstvím bude vybudován repozitář. Zároveň repozitář umožní zpřístupnit výsledky pomocí otevřeného přístupu, který definuje Berlínská deklarace a Masarykova univerzita je signatářem této deklarace. Tady bych řekla, že je trošku zvláštní ta propagace, která je takovým trochu bojem nebo honem na čarodějnice, kdy hledáme nějak potenciální opisovače a možná trochu zmateně nám potom z toho vyplyne, že Berlínská deklarace je nějakým způsobem souvisí s bojem proti plagiátorství. Tady si myslím, že by se daleko více mělo zdůrazňovat transparentnost, která se nese nebo váže k otevřenému přístupu. To znamená prosazovat opravdu tu otevřenost
oproti tomu, že budeme hledat nějaké podhodníky. Tak, teď se zastavím tady u toho hodnocení. Tady vidíte jednu tabulku z metodiky pro hodnocení, kterou vydala Rada pro výzkum, vývoj a inovace. A tady vidíte přehled, kolik bodů vlastně vědec získá a instituce získá za publikování. Jak už jsem říkala, tak to hodnocení je zaměřeno především na kvantitativní měřítka a vede to k tomu, že vlastně není důležité, co se publikuje, ale kde se publikuje a v jak prestižním časopise. Tuto situaci popisuje jeden článek, který byl vydaný nedávno, myslím, že v lednu, v Britských listech a je nazván Britské univerzity v ohrožení. Popisuje situaci britských univerzit a to, ta situace vlastně je dost podobná situaci u nás, nebo minimálně my této situaci, která na britských univerzitách panuje, tak k ní směřujeme. V tom článku se říká, že vlastně hodnocení vědy směřuje k nějakému manažerskému způsobu řízení. Tento způsob byl importovaný z USA a vlastně pomocí ekonomických metod z prostředí podniků se toto řízení vlastně uplatňuje nebo přenáší do akademického prostředí a je zaměřeno na nějaké indikátory výkonu, nějaké indikátory dopadu, v případě prestiže. Co to pro britské univerzity znamená? Je to nějakým způsobem ztráta jejich identity, protože oni si vlastně nemohou vybrat, čím se chtějí zabývat, kam chtějí směřovat svůj výzkum. A to proto, že musí ty výsledky nějakým způsobem uplatnit v praxi, musí nějakým způsobem spolupracovat s průmyslem. A například potom to vede k tomu, že ten výzkum je podřízen komerční firmám, nebo dejme tomu, byl uveden příklad potřebám farmaceutických firm. Stejně tak vlastně i ten systém na odhalování plagiátu je v podstatě nějakým způsobem manažerský nástroj, jak něco hodnotit nebo jakým způsobem řídit. Konkrétně u nás vznikají repozitáře, ta situace není úplně kritická. Upozornila bych na repozitář na digitální knihovně Univerzity Pardubice, na repozitář ve Zlíně i na repozitář na naší univerzitě a případně na digitální knihovnu Akademie věd a také na digitální matematickou knihovnu, která tady vznikla na vaší univerzitě. Ovšem, co je signifikantní, že to je vlastně iniciativa knihoven, které to repozitáře spravují. A chybí nám prvotní zájem vědců, aby ten repozitář vznikl. Ty repozitáře vznikaly především pro přístupňování vysokoškolských kvalifikačních prací a teprve teď postupně získává i další roli jako úložiště publikační činnosti akademických pracovníků. To, že je to iniciativa knihoven a že chybí ten prvotní zájem vědců, nás vlastně vedlo k tomu, že jsme v loňském roce uspořádali propagační akci Open Access Week a naší snahou bylo zvýšit povědomí o otevřeném přístupu mezi vědci, mezi našimi akademickými pracovníky. Uvidíme, jak se to povede letos. Tak, a co já očekávám, co by nás mohlo někde posunout? Měla by nás posunout možná politika, kterou prosazuje Akademie věd. Tím už vlastně také si formulují politiku povinného ukládání do repozitáře. V Akademii věd, konkrétně v knihovně Akademie věd už
chystají vybudování repozitáře a zároveň by to mělo být v souladu s politikou celé Akademie věd, kde by se mělo vše ukládat do tohoto repozitáře. Takže já doufám, že Akademii věd se podaří určit ten trend a ostatní knihovny a ostatní univerzity se tady této politice nakonec připojí. A doufám, že i ten centralizovaný projekt, který jsem tady trochu skritizovala z té strany propagace, takže přece jenom pomůže managementu univerzit pochopit, k čemu repozitáře slouží. Tak, blížím se k závěru své přednášky. A já jsem si tady dovolila vytáhnout takovou praktičkou ukázku z večerníčku Nepočkej zajíci a vlastně vracím se na začátek té své otázce, kdo strhne lavinu v České republice, kdo bude ten, jehož hlas převáží a vlastně podnítí rozšíření otevřeného přístupu, takže jenom, jestli se mi to podaří spustit. Vlastně může být několik. Mohou to být ti vydavatelé, mohou to být poskytovatelé, mohou to být knihovny, mohou to být ti sami vědci. Ono se to bude možná postupně nějakým způsobem nabalovat. A jak bylo vidět z té ukázky, tak vlastně potom bude stačit jenom nějaká drobnost a spustí se ta lavina. Takže na závěr můj prezentace. Ještě než to úplně uzavřu, tak bych vás upozornila na několik užitečných odkazů. Je to jedna to Wiki Open Access Directory, což je takový rozcestník, který vás vlastně zavede ke všem důležitým zdrojům. Stačí, když budete znát toto a opravdu, pokud se do toho ponoříte, tak vlastně nemůžete minout žádný důležitý informační zdroj, který se týká otevřeného přístupu, budování repozitářů, budování otevřených časopisů, budování nějaké sítě. A zároveň vás to může přivést i k dalším tématům, například k tématu otevřené vědy, otevřených dat, kdy nejenom články by měly být zveřejňovány ve volném režimu, ale i ta surová vědecká data, na kterých je postaven nějaký výzkum a z nichž vlastně vznikají ty vědecké články. Upozornila bych vás také na informační portál Open Access Net, na německý portál, který je opravdu výborný a kde se vlastně také dozvíte všechny potřebné informace. To je vlastně z toho rozcestníku by se k němu také dostali, ale opravdu bych na něho chtěla upozornit, protože mi přijde opravdu dobře propracovaný. Důležitá ale je i ta reflexe toho dění hnutí v otevřeném přístupu a tady vlastně pokud si načerpáte ta fakta, tak je nějakým způsobem interpretují a to bych řekla s velkou váhou. A to je jednak profesor Steven Harnack, dále žurnalista Richard Ponder. Všichni ty mají vlastně nějaké své blogy a na ty blogy tady máte odkazy. A myslím, zapomenu na Petra Stubra, který už tady neprovozuje blog, ale jednou měsíčně vydává takový newsletter. Tak, já bych vám poděkovala za pozornost a vlastně
byla bych ráda, jestli vás ta přednáška nějakým způsobem zaujala, nebo jestli vás aspoň dovedla k tomu, kdo myslíte, že bude jen spustit tu lavinu. To je moje otázka a jestli vy budete mít dotazy, tak vám na ně také ráda odpovím. Takže děkuju.